Ceny bydlení, téma, které každý den plní stránky novin a zpravodajských serverů. Byty zdražují v celé Evropě, Česko a zejména Praha ale vynikají. I při rostoucích příjmech je tak bydlení čím dál nedostupnější a zdražování stavebních materiálů situaci jen zhoršuje. Právě tomu se bude věnovat další Saint-Gobain fórum na téma Bez peněz se stavět nedá. Zajímat nás budou hlavně možnosti financování a to, jak si se stávající situací umějí poradit obce. Naším hostem tak bude jak šéf Státního fondu životního prostředí Petr Waldmann, tak výkonná ředitelka Svazu měst a obcí Radka Vladyková. Reagovat budou na konkrétní zkušenosti starosty Hrádku nad Nisou Josefa Horinky nebo na konkrétní čísla z trhu stavebních materiálů, která zanalyzuje technický šéf URS Jan Blahoňovský. Přehled za soukromý sektor doplní Pavel Kliment, partner společnosti KPMG, a nebude chybět ani pohled výrobců stavebních materiálů a tipy, jak ušetřit od Miloše Hutníka. Saint-Gobain Forum s podtitulem Poradí si trh se zdražováním stavebních materiálů a prací vysíláme 21. září. Dívejte se!